Zpátky. Musíme od začátku. Filmy Příběh hraček a Příběh hraček 2 nám prozradí, že hračky jsou zpět. Vrací se do kin, kde je vůbec poprvé uvidíte... Ve třetí dimenzi. Možná znáte Baze? Jsem Baz Raketák, strážce vesmíru. Ty jsi fakt cvok! A ty jsi zase ztracený případ. Jako chlapíka, co miluje akci. Do nekonečna a ještě dá! Jako hrdinu, co míří ke hvězdám. Bazi, ty lítáš! Jen padám, ale stylově. Jako muže, co je vždy opatrový. Bazi, proč nejedeme tím výtahem? Právě na to čekají. Teď uvidíte Bazu v další rozměr v Příběhu hraček a v Příběhu hraček 2. Jen počkej, Zerku. V kinech v Disney Digital 3D. 3D!